tatarák miluju, doufám, že bude hovězí. Nasadíme si lyžařské brýle. Hosté se těší na menu plné masa. Celé menu je veganské. Chutnalo vám aspoň trošku, i když to není z masa? Mě to překvapilo. Myslím si, že dnešní večer bude v pohodě. Laďka měla předkrm velmi krásně naservírovaný. No, musím se zeptat, jak to udělala. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.